Stadion odpočítává poslední sekundy a Švýcaři to nestihnou. Německo postupuje do semifinále. Hlavně rozhodčí ještě ukazuje, že 1 sekunda se měla hrát. Ne. Němci křepčí v klubku a na ledě už se roztahují koberce pro předavatele nejlepších cen. Hlavně rozhodčí ještě donutí všechno spalit kvůli 1 sekundě, která se má dohrát podle ní. Tak teď nevím. Rozhodčí se dohadují, vidíte radost fanoušků, hráčů, ale rozhodčí ještě vracejí bránu zpátky. Tak teď nevím. 1 sekunda ještě svítí. Hostesky už nastoupili z koberek. Možná se dohraje s tím kobercem. Tam už jsou připraveni Erich Kinhakl a jeho kolega předávat se nejlepším hráčům. Tak to je neuvěřitelné. Maskot Umler na ledě. Urmel si ještě mohl zahrát. Tak časoměřiči to udělali správně, oni tu vteřinu nechali doběhnout i po tom, co to bylo odpískáno, ale hlavní to hlídali. Tak koberce se zase pěkně srolují. A vítězná večeře se zatím odkládá. Jenomže co teď? 1 sekunda do konce. Němci mohou před Endrasem vystavět házenkářskou hradbu. Házenkáři Rhein-Neckar-Löwen hrají v této hale. Takže by to nebylo zase tak nic neobvyklého. Nevěřím tomu, že by se mohlo zopakovat něco jako ve finále basketbalového turnaje v Mnichově 72, kdy se americká radost také ještě změnila v obrovské zklamání a gejzír radosti sovětských basketbalistů tehdy. Ne, už je to tady a německá radost propukne znovu. Marcel Goč se ale pouští do šarvátky a pozor, tak místo radosti tu teď bude vyřizování účtů a týmy proti sobě vystartovali. Uvidíme, jestli se to bude týkat většího počtu hráčů než jenom těch 5, co byli na ledě. Helbling se pouští do další šarvátky. Mimo záběr kamer tady vidíme Felskyho, jak se pere s Rittemanem. Walker převzal ten souboj. Tady je Helbling. Helbling se střelil 2 hráče. A dokonce se tam pere s německou střídačkou. To je neuvěřitelné. Uwe Krupp se snaží uklidnit situaci, ale teď se mu to nedaří. Tak místo radosti je tu jiný výbuch emocí. Všechno začalo na buli. Helbling tam dostal nějakou ránu do hlavy. A odchází do kabiny. Zjevně otřesen. Jenomže Helbling začal souboj u německé střídačky sám. Pravda je, že potom se do toho přimotali činovníci německého týmu. Celé to začal Marcel Goč, který po tom vyhraném buli se pustil do soupeře. No a teď už se Němci věnují svým fanouškům a nechají Švýcary nastoupit k smutnému rituálu na modré čáře.